Chcete vědět, jaké jsou nové fígle, co se korupce týče? Dobrý den. Dovolte mi, abych vás jménem cestovky Corrupt Tour pozval na letošní Holiday World, který se koná od 9. února do 12. února v pražských Holešovicích. Corrupt Tour je unikátní cestovní agentura, která se specializuje na výlety za korupčními kauzami. Aktuálně v jejich nabídce najdete 3 okruhy po Praze a jeden do Ústí. Pražské okruhy se jmenují Pražské safari, 3 Pražská nej a Nemocnice na kraji zákona. Celodenní výlet do Ústí se jmenuje Hustý Ústí a to, co na něm uvidíte, tomu nebudete věřit. Corrupt Tour, to nejlepší z toho nejhoršího. Navštivte nás na stánku číslo 8 v pražských Holešovicích na veletrhu Holiday World, který se koná od 9. do 12. února 2012. Navštivte ještě dnes www.corrupttour.com.